Dobrý večer, vážení přátelé. Je tady pondělí a je tady znova pořad pro vás s vámi nad dopisy posluchačů. V první řadě bych vám chtěl všem, kteří nám posíláte peníze na provoz rádia, moc a moc poděkovat. Víme, že ta situace je stále horší a horší, co se týče finančních možností. Víme o tom, že Fialova vláda nás chce dostat nejenom ty důchodce, ty nižší příjmové vrstvy, ale už i ty střední vrstvy, živnostníky, OSVČ, takže nás chce dostat na kolena a zadupat do země. Takže vím, že je to opravdu velmi náročné, co se týče financování. Nicméně všem, kteří jste nám posílali a posíláte peníze, tak děkujeme moc. Musíme si uvědomit, že stejně jako vám všem, i nám ve Svobodném rádiu, Fialova pětidemoliční vláda pořádně provětrává peněženky. Protože elektrika je dražší, my tady musíme mít několik těch počítačů puštěných, máme tady spoustu elektronických zařízení, to všechno žere elektriku. Je to dražší a dražší, musí se vytápět, plyn je drahý, elektrika je drahá, takže ty náklady nám stejně jako vám všem a nám všem obyčejným lidem stoupají úplně neuměrnou měrou. A to ještě nezačal platit ten balíček po novém roce, co nás tady čeká a co nás opravdu dostane do chudoby, co si budem povídat. Já jsem četl na mainstreamu, bylo to na Seznam zprávách, dokonce článek a tam se uvádělo, že už je víc než milion lidí pod a nebo na hranici chudoby. Pak jsem si přečetl jiný článek a ten byl někde jinde, ale na mainstreamu, o tom, jak se počítá Eurostatem, to znamená Evropskou unií zřízeným statistickým úřadem, jak se počítá chudoba. A já jsem si říkal, takže náš statistický úřad je velmi, ale velmi benevolentní, protože podle toho Eurostatu máme už přes 2,5 milionu lidí podle evropských norem na hranici nebo pod hranicí chudoby. Je to naprosto zřejmé, že nás tato vláda na příkaz někoho musí totálně zničit. Totálně zničit. A znova říkám, děkujeme všem, kteří nám posíláte příspěvky na provoz. Zároveň mě píšete SMSky, píšete mi maily a někteří z vás se rozčilují, proč dáváme na YouTube naše pořady jako místo našeho do našeho archivu, když tam je hodně reklam. Vážení přátelé, kdyby nebylo těch reklam, tak my bychom se už dneska neuživili. To znamená, že bychom neměli peníze na provoz, museli bychom skončit. Ty peníze z těch reklam a z vašich klikání, těch, co nemáte na příspěvky, tak nám přispívají, že stačíme ty náklady zatím poplácet. Že to zatím uplácíme. Mnozí se mě taky, někteří, ne mnozí, někteří se mě ptali, co to všechno stojí, co tam na to může být drahého. Já už jsem to tady říkal kolikrát. Musí se platit streamy, musí se platit jejich obnova, musí se platit jejich správa, protože jsou to streamy ze zahraničí. Kdybychom poslouchali streamy české, tak nevysíláme. Už i takhle nám kolikrát se podaří těm hackerům nám vysílání rozbít. A to je máme chráněné. Takže to všechno stojí peníze. Musíme platit webmástra, protože ten vysílací program je poměrně složitý a když se něco s tím stane, tak musíme platit opravdu webmástra, který nám to udržuje, ten se musí platit. Zrovna tak víte dobře, že mi tu a tam vypadne telefon, něco se rozbije, ono se to tady stává samotně od sebe, ta elektronika si dělá, co chce. No nebýt toho
našeho člověka, tak bych to nedal dohromady. Jednou se mi to podařilo a když se mi to stalo po druhé, už jsem musel volat o pomoc. Tak tam se všude sem, tam jdou ty peníze. Takže opravdu ty reklamy mě taky lezou na nervy, ale bez nich, vážení posluchači, byste nemohli tento pořád a všechny ostatní vůbec poslouchat, protože my si nemůžeme chtít od našich vysílatelů, aby do toho dávali peníze za elektriku, za náklady, takže ty náklady my platíme i za ně. Musíme přispívat i na ně, protože taky nejsou žádní ročildi. Takže takhle to všechno je a to si Bůh ví, co myslí někteří lidé, kteří o tom nemají ani ponětí, si ošklivým slovem řečeno ánung, ale ponětí, že jsme Bůh ví v jakém balíku. Nejsme. Protože dneska nám ty náklady díky té drahé elektrice a topení, protože když tady sedíme v tom studiu, tak se to musí pustit sem to topení taky a to je opravdu je to drahé. Takže když tady nikdo nebyl, tak se to zkrátka tady nevytápělo, ale tady to je speciální místnost, takže tady se musí topit, aby se tady vydrželo. To stojí taky peníze všechno. Takže proto ty reklamy. A jinak všem ještě jednou, všem vám moc děkujem, protože si uvědomujeme, jak v obtížné situaci se normální, obyčejní, slušní lidé nacházejí zásluhou téhle vlády. A teď se oslým můstkem dostávám k tomu, co jsem vám chtěl říct. Dneska nedostala důvěru Morawieckého vláda v Polsku. Morawieckého vláda pod taktovkou strany PiS, tedy Právo a spravedlnost Kaczyńského, tak ta sice vyhrála volby, ale stalo se přesně to, co se stalo tady u nás v roce 2021. Tady u nás to posvětili pan Rychetský a podvodem na změnu volebního zákona. V Polsku to nemuseli měnit, tam se stalo něco obdobného, že se všichni domluvili proti Morawieckému, proti straně PiS. A zkrátka ta strana nedostala důvěru, takže se tam dostane Donald Tusk. A Poláci, stejně jako Češi v roce 2021, tak i Poláci v roce 2023 udělali naprosto stejnou fatální chybu, jako jsme udělali my v roce 2021, tedy my jako voliči, jako národ voličský. Protože jsme umožnili svými hlasy a svou volbou vládu této zrůdné demoniční čety. A přesně to se stalo v Polsku. Jestliže jsme jezdili nakupovat do Polska, protože tam se vláda Morawieckého zrušila DPH na potraviny a sakra si pohlídala, aby o to, co to snížili, aby spadly ceny u těch prodejců, zatímco tam snížili cenu na pohonné hmoty, na elektřinu, na plyn, tak to teď buď poleze šíleným způsobem nahoru. Takže Češi, kteří zbydlí v pohraničí a jezdí si nakupovat do Polska, a je jich hodně, jak jsem se dočetl z našich mailů a od našich známých taky, tak ty budou mít taky útrum, protože Polákům Tusk udělá přesně to, co udělal Fiala nám. Proto taky musel vyhrát. Proto se tam v podstatě konala taková mini barevná revoluce, aby se ta strana, která pracovala pro lidi, tak aby ta strana už pro ty lidi pracovat nemohla. Poláci jsou v podstatě národ, který je na tom tak, jako na tom je sluníčkovská část Čechů. Ta sluníčkovská část Čechů tam tady vypěstovala a pěstuje
velikého nepřítele, a to je Rusko. Ohromné, to je nejhorší nepřítel, co existuje. Vůbec ne drahota, vůbec ne Fialová vláda, vůbec ne Evropská unie, která tohle to všechno spunktovala a dělá. Ne, je to Rusko. Poláci jsou taky proti tomu. Donald Tusk to vyhrotí ještě více. A abych se vám přiznal, je mým Poláků líto, protože je čeká přesně to, co máme my tady a bude po novém roce, budeme mít ještě horší. A na druhou stranu si říkám, stejně tak, jako to říkám tady u nás, co jsme si zvolili, to si taky vyžereme. Bohužel, voliči Svobodného rádia jsou uvědomělí voliči, ti věděli, koho mají volit, aby volili, většinou volili správně. A je největší tragédie, že my, co jsme volili dobře, tak se svezeme s těmi, kteří tady chtěli změnu a chtěli tady tu pětidemolici. A my se s nimi svezeme. Totéž bude v Polsku a jsem moc a moc zvědavý, jak dlouho po tom, co okamžitě začnou, a už jsem si to dočetl, že Tusk prohlásil ještě než vůbec ta důvěra byla v tom jejich sejmu vyhlášená, tak protože se stavil novou vládu Morawiecki, ale nesehnal dostatečný počet mandátů, aby měl většinu, tak už tehdy prohlásil, bude se muset začít šetřit. Jakmile politik řekne, že se zase bude muset začít šetřit, tak to neznamená, že se bude šetřit u nich, u politiků. To znamená, že se budou okrádat lidi. Vemte si jenom, tady paní předsedkyně sněmovny na začátku krize energetické radila lidem, že si hold budou muset vzít dva svetry. Víte, když si to vezmete domyslíte do detailů, tak je to takový nesmysl. Takový nesmysl. Když máte někde 15 stupňů, tak můžete mít zimní kabát a stejně vám ty ruce prochladnou tak, že budete marodit. To teplo musí zkrátka být. Ale zároveň nikdy v minulých vládách předseda sněmovny ani senátu neměl tolik služebních cest do ciziny. Neměli ani jeden z nich. Jak Pekarová, tak Vystrčil si ze svých funkcí udělali cestovní kancelář all inclusive se vší parádou, se vším komfortem a nám ona bude radit, aby jsme si vzali dva svetry, když nemáme peníze na to, abychom si zatopili. Toto všechno čeká Poláky. A já jsem teď nedávno se zase dočetl, že ti sluníčkářští zaplacení, ty páté kolony, protože ty jsou všude ve všech státech, takže už ve vedlejším Slovensku začali demonstrovat proti vládě. Ta vláda ještě neudělala vůbec nic proti tomu, co oni protestovali, ale už protestovali. No, protože za to berou peníze, protože jsou za to placení. A já jenom věřím, že se Robertu Ficovi a jeho vládě podaří prosadit to, co proklamovali dopředu. To znamená prosadit ve sněmovně, většinu na to mají, zákon, obdobný zákon, jako je ve Spojených státech od roku 1938, zákon FARA. To znamená, že všechny neziskovky, politické neziskovky, které berou peníze ze zahraničí a nejsou ty peníze nikde akceptovány, nikde se to nesmí říkat, je to utajované, tak to budou muset přiznat. Tak budou muset v celé ve Spojených státech tam musí mít na všech svých oficiálních materiálech, to znamená na firmách, na jejich vývěsních štítech, na stránkách, všude musí mít napsáno cizí agent. Pokud berou peníze ze zahraničí. Můžu vám říct, že takových cizích agentů ve Spojených státech už moc není, protože jakmile by si to lidi přečetli, tak jim vůbec nebudou věřit. Jak můžou taky věřit lidem, který jim cokoliv říkají, když jsou placeni z ciziny?
kdyby pracovali pro lid Spojených států, kdyby pracovali pro vládu Spojených států, no tak je ta vláda bude platit. Ale když ji platí cizina, no tak pracují naopak proti. A tak většina téhle těch neziskových skončila. Něco podobného je i v Ruské federaci, v Maďarsku, v Izraeli. Já jsem přesvědčen o tom, že to slovenský parlament prosadí a že to bude i na Slovensku. A můžeme jen doufat, že se tady někdy dočkáme vlády, která bude opravdu pracovat pro lid této země a nikoliv proti němu, a že tento zákon, který navrhuje opakovaně SPD, že bude přijat taky. Ale to si budeme muset počkat. Tak to bylo, co jsem vám chtěl říct, další věc. Zemřel nám Karel Schwarzenberg. Já nevím, jak vy si na něj pamatujete, já jsem tu politiku velmi, velmi pečlivě sledoval od samého začátku a už od 68. roku v podstatě. A pamatuju si, když si ho Václav Havel pozval jako svého kancléře a viděl jsem první jeho vystoupení veřejné, tak jsem si říkal, protože jsem to sledoval, jak říkám, tak tu dobu jsem si říkal, pro boha, český kancléř neumí česky. Ten člověk neuměl česky, to byla lámaná německá řeč. To se trochu naučil. Ale byl první spolu s Václavem Havlem, kdo prolomili beztrestně Benešovy dekrety. Protože jsou tady historicky doložené materiály o tom, že do Schwarzenbergů za okupace, za protektorátu Böhmen und Mähren přišla nějaká výchřice a měl na svých lesích, ohromných lesích, co jim vlastnili, tak měl polomy. A nestačili to zpracovávat, sežral by jim to kůrovec, no a taky se jim nechtělo těm dělníkům platit plnou mzdu, tak požádali o trestance. Pan Schwarzenberg, ne Karel, teda ten byl malej, ale nebo ještě nebyl ani na světě snad, nebo byl. Byl, ale byl malej. Tak ten jeho strýc požádal německou okupační správu, aby mu tam poslala trestance. No tak mu tam poslali z nedalekých let, kde byl ten sběrný tábor pro cikány. Oficiálně se to jmenovalo, bylo to založeno ještě za první republiky, prosím pěkně, to nebylo výmysl Němců, to bylo založeno za první republiky, kde to byl tábor osob štítících se práce. Byli internovány, aby se naučili pracovat. Tak tam poslal ty cikány, trestance. Jenomže pan Schwarzenberg, myslím, že se jmenoval Karel, ale neberte mě za slovo, Ne, nejmenoval se, to je jedno, byl to strýc toho Schwarzenberga. Tak ten s ním nebyl spokojený, protože si stěžoval dopisem, který je taky doložitelný někde v nějakých archivech, o té německé okupační zprávě, že nechce cikány, ty, že nemakají, ty, že se jsou líní, nechtějí dělat a koukají jenom, jak by se ulili v té práce. Ať tam pošle radši internované židy, protože židé na rozdíl od cikánů pracovat umějí a chtějí. No a tak Němci stáhli ty nemachačenky cikány a poslali tam internované židy. Ti židé byli rádi, že mohli pracovat na těch polomech, protože pokud pracovali u Schwarzenbergů, tak nehrozilo, že budou posláni do vyhlazovacích koncentračních táborů. Takže ten si potom děkoval za ty židy, trestance. To byli lidé, které nic neudělali, jenom že byli židy, že jo? Tak děkoval těm Němčourům, že ti umí opravdu pracovat a že s nimi ty polomy zvládne, než je sežere to dřevo kůrovec. Další věc. Jistě si pamatujete, jak Karel Schwarzenberg byl první ministr zahraničí v celé Evropě, který uznal nezávislé, nezákonné Kosovo jako samostatný stát. Například Slováci ho neuznali dodnes, protože tvrdili už tenkrát a tvrdí to stále, že tam neproběhlo žádné referendum, že tam nenastal žádný právní akt,
že to si to prohlásili jenom ti zločinci z UČK, jako je třeba Tači, který byl prezidentem, byl oslavován, teď je souzen v Hágu za zločiny proti lidskosti. Tak Schwarzenberg byl první, který je uznal. Byl Majdán. A náš minister zahraničí Karel Schwarzenberg letěl do Kyjeva vládním speciálem a setrval tam v združném rozhovoru s těmi majdanisty, banderovci, kteří tam vedle něj vesele mávali banderovským trojzubcem a měli nášivky banderovského znaku. A to i přes to, že v České republice je Stěpan Bandera a jeho hnutí podle zákona stále uznáváno jako fašistické hnutí. Tomu to nevadilo. A poslední takový případ, co jsem na vlastní oči sledoval. Mnozí z vás jistě pamatujete, když byla první přímá volba prezidenta České republiky, kterou paradoxně prosadili poslanci ODS, protože se domnívali, že jsou tak silní, že každý jejich kandidát musí ty ostatní převálcovat. Ono se to nakonec nestalo. Takže Karel Schwarzenberg se dostal do druhého kola proti Miloši Zemanovi, nechal si udělat fotky, jak je s nějakým čírem, starý dědek s čírem, působilo to velmi směšně, to proto, aby zaujal ty mladé. A ti mladí mu na to skočili a vymysleli heslo, který, kdyby se zamysleli, tak bylo naprosto sesné, hloupé a blbé. Oni vymysleli heslo kníže k lidem, k lidu blíže. Určitě si to pamatujete. Žádný feudál nepracoval ve prospěch lidí. Naopak každý feudál ty poddané, ty lidi využíval, odíral a zneužíval. Takže slogan kníže k lidu blíže bylo asi jako slogan, že zloděj je donátor těch, které okrádá. No ale to není všechno. On se dostal do druhého kola a tam byla tehdy poslankyně TOP 09, dneska je zase v parlamentu za KDU ČSL, když šli do toho spolu, tak tam honem vlezla zase zpátky do KDU ČSL. Nina Nováková, ta původně byla v KDU ČSL, když byla ve fóru, pak když vypadlo ze sněmovny, tak přelezla do TOP 09, aby se na zádech tehdy Kalouskovy topky dostala do sněmovny a dostala se tam. Pak zase topka vypadla, takže ona zase zpátky rychle předlezla KDU ČSL a díky té koalici spolu se tam dostala znova. Přičemž v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy je v zastupitelstvu za Piráty. Takže je to dáma, která je velmi, velmi flexibilní pro její dobro. A ona kdysi za mlada zpívala. A do dneška si myslí, že je zpěvačka. Asi jako paní Parkanová. A představte si, že tato dáma, když skončilo první kolo a vědělo se, že se dostal Schwarzenberg do druhého kola, tak byla v tém jeho volebním štábu veliká sláva, přebírala to televize. A tato poslankyně za TOP 09, Nina Nováková. A je to dohledatelné, prosím, v archivu České televize. Opakuji, je to v archivu České televize dohledatelné. To začala najednou neplánovitě zpívat českou státní hymnu. A kameraman samozřejmě zaměřil detail na pana kandidáta proti Zemanovi, knížete Schwarzenberga. A ejhle. On tam blekotal. On totiž vůbec neznal nejenom melodii, ale ani slova české státní hymny. A tohle stvoření, které neznalo
českou státní hymnu a je to tam vidět a slyšet. Chtělo být prezidentem České republiky. Ještě, že se to nestalo. Takže Karel Schwarzenberg a ještě jednu věc takovou řeknu, Lety. Celý ten humbuk kolem Tábora v Letech vyprovokoval Schwarzenberg. Proč? No, protože vedle toho prasečáku, který se dotýkal, prosím pěkně, jenom rohem svého pozemku, jedním rohem svého pozemku, se dotýkal toho bývalého tábora v Letech, kde mimochodem už tehdy byl památník toho cikánského tábora pracovního nebo soustředovacího, ale nebyl to koncentrák a nebyl tam jediný mrtvý, který by byl zavražděn, taky to hlídali čeští policisti. Byly tam úmrtí, které byly samozřejmě tyfem, se tam zavlekly nějaké ty choroby a tohleto, ale nebyl tam popsán, a je to v historických materiálech, jediný případ, kdyby byl některý z těch internovaných cikánů nějakým způsobem vinou jiné osoby, tedy dozorci, zabit. No a Schwarzenberg tam má pozemky. Nebo měl. Jenomže z každého prasečáku jde smrad. To byl velký prasečák, který tam stál, já nevím, 40 let. Ještě vzniknul tam za minulého režimu. A on tím snižoval cenu jeho pozemků. Hodně. Protože kdo by tam šel lovit, když by tam byl příšerný smrad z prasat, že jo? Takže to byl on, kdo se postaral, rozvířil to, že ten prasečák asi po 45 letech byl zrušen. Český stát to stálo maličko, z půl miliardy korun to stálo. No a prasečák byl zrušen, udělalo se tam větší nějaké památní středisko, kam nikdo nechodí, nikdo tam nejezdí, nechodí se tam, protože to nikoho nezajímá, ale pozemky Schwarzenberga rázem stouply na hodnotě. No a když už jsme u těch pozemků, prasklo na něj a musel to žehlit ministr financí Kalousek tehdy, jakým způsobem získával dotace na rybníky a co s nimi dělal. Zkrátka a dobře, já osobně tvrdím jednu věc. Karel Schwarzenberg pro Českou republiku neudělal podle mého názoru nic pozitivního, nic dobrého. A bývalý předseda Zelených to řekl naprosto jasně, Matěj Stropnický, že to vůbec nebyl progresivní člověk, ale zpátečník a připadal mu spíš než jako kníže, tak jako Rumcajs. Tak kníže Schwarzenberg bude pohřben ve své hrobce, už nebo byl, já nevím. No a ještě jednu věc jsem zapomněl říct, velmi důležitou. Proč vlastně prohrál prezidentské volby? No, protože on ve své, a teďka nechci říct co, no, ve své naivitě prohlásil, že pokud bude prezidentem republiky, že se přičiní o to, aby byly zrušeny Benešovy dekrety jako vyčpělé a naprosto zbytečné. No samozřejmě, protože ty mu bránili získání dalšího majetku. A tomu prohrálo ty prezidentské volby to druhé kolo. Tohleto, přesně tohleto. Takže teď nám řekl pan prezident, jejich prezident, že se o tom chce uvažovat taky a že chce narovnat vztahy s Lichtenštejny, kterým chce vrátit polovičku Moravy. A kdy to získali Lichtenštejnové? No samozřejmě po Bílé hoře, když tady bylo rozkradení českých zemí nebo zemí koruny české číslo 1, tak to získali ty majetky. Tak, vážení, teď tady mám jedno prohlášení. A já jsem rád, že mi to přišlo. Já nevím, kdo mi to teď poslal. Jo, Zbyněk Štěpán. Zbyňku, děkuju, jestli mě posloucháš.
Já jsem vždycky věděl, že tady byl svaz protifašistických bojovníků, a to jsem věděl od raného dětství, protože můj děda v tomto svazu protifašistických bojovníků byl jako protifašistický bojovník spolu s mým strejdou. Můj děda, jak mnozí ještě víte, tak měl anabázi za první světové války, byl zraněn několikrát, bojoval za naši republiku, byl zarytým Masarykovcem, schovával, a to byl za to koncentrák, pokud ne kulka rovnou, celou válku schovával pečlivě ukrytou fotografii několik prezidenta Masaryka před Němci na půdě. Takže ten byl taky ve svazu protifašistických bojovníků. No ale pak měl jsem spoustu známých, kteří tam působili, a pak najednou se to změnilo, to protifašistických už tam nesmělo být, protože ty fašisté byli Němci, takže se to změnilo na svaz bojovníků za svobodu a byli tam přijati lidé, kteří bojovali proti komunistům a měli stejnou zásluhu jako ti, kteří bojovali proti těm fašistům. A mezi náma řečeno, těch lidí už moc není, protože už vymírají a řekl bych, že by se dali spočítat na prstech rukou, kolik ještě přežívá skutečných bojovníků proti fašismu z druhé světové války. A najednou mi přišel tohleto prohlášení a jsem rád, že to existuje. Poslouchejte, já ho přečtu, není dlouhé. Český svaz protifašistických bojovníků, zapsaný spolek, zkrátka je ČSPB, důrazně protestuje proti politickým aktivitám prezidenta České republiky Petra Pavla, jimiž chce zrušit platnost prezidentských dekretů. Náš protest se týká jeho návrhů na předání majetku rodině Lichtensteinů, který byl zestátněn na základě dekretů prezidenta republiky. Lichtensteinům byl po válce majetek konfiskován prezidentským dekretem číslo 12/1945. Podle něj stát zabral majetek také zrádcům a kolaborantům i z neutrálních států. Lichtensteinové prokazatelně před válkou i za války nacistické Německo aktivně podporovali, k jeho politice se aktivně hlásili. Lichtensteinský kníže František Josef II. Poskytoval peníze na vznik nacistických jednotek SA a SS na severní Moravě a ve Slezsku. V říjnu 1938 napsal Adolfu Hitlerovi blahopřejný telegram k uzavření Mnichovské dohody. Aktivní přihlášení se k německé národnosti pro něj znamenalo získání privilegovaného postavení. Ve své trůní řeči k Lichtenštejnskému zemskému sněmu v listopadu 1940 vzpomínal na setkání s Adolfem Hitlerem v březnu 1939 a zdůraznil, cituji, my Lichtenštejnci, jakožto lidé německého kmene, se stejně jako dosud i nyní podílíme vřelou účastí na utváření budoucnosti velkého německého národa. Konec citátu. Svou příchylnost k nacismu stvrdil například návštěvou u Reichsprotektora Konstantina von Neuráta 26. května 1940. Po válce československý stát zkonfiskoval 69 tisíc hektarů pozemků a desítky zámků a dalších budov přímo lichtenštejnskému knížeti Františku Josefu II. A 14 000 hektarů ostatním členům rodu. Nemovitosti, například Lednicko-Valtický areál na jižní Moravě, zámky Velké Losiny na Šumpersku a Bučovice na Vyškevsku, hrad Šternberg u Olomouce. Petr Pavel doporučuje, stejně jak navrhují Lichtensteinové, aby se uvedený majetek vložil do Česko-Lichtensteinského fondu, s nímž bude hospodařit nadace knížete z Lichtenštejna, tedy aby se majetek Lichtenštejnům fakticky vrátil.
Zároveň by jim mělo být vyplaceno takzvané odškodné ve výši 35 miliard korun. Aktivita Petra Pavla směřuje k dalšímu prolomení restituční hranice, která je limitována rokem 1948. Jde o zásadní ohrožení našeho právního řádu. Napsali 8. listopadu 2023 a podepsána Paedr magistr Jitka Gruntová, předsedkyně výboru Českého svazu protifašistických bojovníků zapsaného spolku, Josef Odehnal, místopředseda výboru Českého svazu protifašistických bojovníků zapsaného spolku, a PHDR Vladimír Pelc, místopředseda výboru Českého svazu protifašistických bojovníků zapsaného spolku. Český svaz protifašistických bojovníků zapsaný spolek značka L13764 vedená ukrajinského soudu v Hradci Králové, viz veřejný rejstřík a sbírka listin Ministerstvo spravedlnosti České republiky. Tam je uveden tento spolek, je tam zaregistrován. Najdete ho, pokud budete mít zájem, na justice.cz. Takže to je přesně tady to, co jsem o tom hovořil, že tato pětidemolice, včetně jejich prezidenta Petra Pavla, nepracuje pro český stát. Nepracuje pro český národ. Nýbrž pracuje pro nepřítele českého státu a proti českému lidu. Tohle to bychom si měli všichni uvědomovat. Všichni bychom si to měli uvědomovat. Víte, největší průšvih je v tom, že já to tady říkám našim posluchačům, kterých je tady hodně, ale to jsou ti lidé, které nemusím přesvědčovat. Oni to vědí, vy to všichni víte. Jenomže nás neposlouchá 1,5 milionu nebo 2 miliony lidí, a proto je nutné, aby to, co se tady dovíte, abyste přenášeli i těm lidem, kteří nás neposlouchají. Protože oni potom nevědí ty podrobnosti a nechají se snáze tím, tou mediokracií, protože tady není demokracie, ale mediokracie, tak se nechají zbebnout, nechají si vymýt mozky a dělají přesně to, co ty slouhové těch globalizátorů a nového světového řádu a v těle těch všech evropských a amerických potentátů, tak přesně dělají to, co oni jim nabulíkují a chtějí, aby dělali. Proto je tak nutné o tom všem hovořit. I s těmi lidmi, kteří nás neposlouchají. A je jedno, jestli tomu nebudou věřit. Protože čínské přísloví říká, že jedna kapka kámen nenaruší. Když ta kapka kape 10 let, kámen pukne. To říkalo čínský přísloví, který je, to je starý 3000 let. A takže opakovaně říkat fakta, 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 věř, nevěř, poslechni si fakta. Třeba ti lidé jednou prozří. Takže asi tak. No a mám tady další, který jsem si připravil, mimochodem, pamatujete, když tehdy kancléř Minář nedostal tu prověrku NBU, co bylo tady o té pětikoalice, co bylo řevu, opakovaně celých 10 let na to řvali, ale teď, že nedostal tu prověrku pan Kolář, tak se nic neděje. No, on je poradce, tak tam budu chodit jako za kamarádem a budu tam chodit jako externák, jako nezaměstnanec. A nic se neděje, to je ten druhý metr. A víte, co je ještě zajímavé? Přátelé a sponzoři pana prezidenta Petra Pavla dostali na lov daňků v Flánské oboře slevu 440 tisíc korun, aby si mohli zastřílet.
normálně dostali slevu 440 tisíc. A drzost těch potentátů nezná mezí, když tam mluvčí, nebo ten mluvčí, já nevím, prohlásil, nebo správce toho obory, no o tuhle tu slevu mohl požádat přece každý. Už bych chtěl vidět, jak místní sdružení myslivců, kteří tam působí vedle těch lán, vedle té obory, tak, že by požádali, aby si tam mohli zastřílet na daňky a dostali slevu 440 tisíc. To už chci vidět. To byli jenom sponzoři Petra Pavla. No je to neskutečné. Tak. A teďka. Víte, kolik má hradní stráž osob? Je to taky zajímavý. 653. A v tomto počtu je 81 důstojníků, 75 praporčíků, 377 poddůstojníků, 43 občanských pracovníků a poslouchejte dobře, 77 vlastních příslušníků mužstva. A to asi nevíte, že hrad loni požádal o navýšení počtu členů hradní stráže o 201 osob, protože je jich málo a nestačí plnit náročné úkoly. Stráž Buckinghamského paláce, tedy sídla současného krále Charlese, tak to je sídlo krále Velké Británie a všech zemí Commonwealthu. A těch je 54 a jejich celková populace čítá 2,3 miliardy lidí. Tak tato stráž toho Buckinghamského paláce, což je sídlo krále, má celkem 36 vojáků a 3 důstojníky. To je rozdíl. Švýcarská garda, stráž papeže, ale také celého Vatikánu, tedy vlastně jediná ozbrojená jednotka tohoto malého státu, má 135 osob. Takže podívejte se. A další věc vám řeknu. Vážení přátelé, my máme, pan Jaroslav Štefec tvrdí, že my nemáme žádnou armádu, že to je jenom takový malý expediční sbor. Máme tam asi 7 tisíc bojeschopných mužů, co to je. Ale jestli pak víte, kolik máme generálů, buď činných ve službě, anebo ve výslužbě, kteří pobírají velikánské výsluhy. Víte, kolik jich máme? 406. Ano, 406 generálů. Ročně stojí ti, co jsou v činné službě, i ti, co mají ty výsluhy, tak těch 406 generálů ročně stojí 2,5 miliardy korun z našeho rozpočtu. Bojeschopných mužů, tedy schopných bojovat, skutečně bojovat asi 7 tisíc. Tak co to jsme za stát? Tak, ale je to, rozumíte, a to nám neustále vyčítají, nám, důchodcům, že my tady zabijíme tuhle republiku, že my ji vyžíráme, že kdyby nás nebylo, takže by se měli dobře. Prdlajs. Tady jsou ty vyhozené peníze. Víte, kolik jenom stojí cesty poslanecké sněmovny a senátu? To jsou miliardy. To jsou miliardy. A já jsem, bohužel jsem si to neuložil, ale dostal jsem před časem soupis všech cest senátorů a poslanců do zahraničí. Já si to neuložil, měl jsem to udělat, protože to je taky velmi zajímavý. Takže vážení, to je k tomu, jak se tady člověk odírá, český člověk se tady bezostyšně odírá, ale sami si rozdávají plnýma hrstma. Po nás potopa. Já už jsem tady říkal, já to zopakuju. OECD vydala seznam států Evropské unie, které jsou, a já to řeknu lidově, odírané, ti lidé jsou odíraní státem. Je to podíl daní, všech daní, úplně všech daní v procentech na vydělaných penězích a vzalo se to v přepočtu jako stovka. Nejlepší stát, který byl na posledním místě
na posledním místě, to znamená s nejmenším odíráním daní, byla Belgie se 6,8% měst Belgičanů se bere stát. To znamená, že ze stovky 680 dostane stát. Ty byli poslední. A víte, kdo vévodil? A to ještě nebyl ten balíček. Vévodila, já to už říkal, ale zopakuju to, vévodila Česká republika, byla suverénně na prvním místě. A byl to, tohleto zveřejnila OECD, Mezinárodní nebo Evropská banka pro udržitelný rozvoj. Česká republika ukradne díky zákonům před balíčky, to znamená do konce letošního roku, 67% vydělaných peněz. Jak nastoupí balíčky, je odhadováno, protože to nikdo ještě neví, ale je odhadováno, že to stoupne na 72%. Když si to přepočítáme na vydělanou stovku, tak teďka nám stát sebere z vydělané stovky 67 korun a po novém roce nám ten stát sebere 72-73 korun. Hergot, my se tady máme, co? A pořád jsou tady lidi, kteří té pětikolce fandí. Já jsem nedávno četl v diskuzi, no než abych tam dal toho komunistu Babiše a fašistu Okamuru, tak to radši hodím pětikolce. Že tam mají v čele pětikolky bývalého komunistu Fialu, jim nevadí. Že mají na hradě, na nejvyšším ústavním místě, kovaného komunistu, rozvědčíka a politručku první dámu. To těmhletěm tupcům nevadí? Asi ne. Tragické je, že s těmi tupci, co tohleto zavinili, tak jak volili, to odnášíme i my, kteří jsme volili správně. Takže vážení, to bylo, co jsem to chtěl, tady, co jsem měl připravené. Ještě tady mám něco, a to teďka nemůžu najít. No, nemůžu, takže se tím nebudu zabývat a vemu zatím nějakou SMSku, než bude přestávka. Tak, je jich tady dost, takže dobrý večer, pardon, já to vemu od spoda, tak jak přicházeli. Dobrý večer, pane Kapaleb. Restituent Schlafenberg neumřel nám, ale jim, těm lepším lidem z pražské kavárny. Člověk, který nezná slova naší hymny, si nezaslouží žádné státní pocty. Vedle Karla Gotta to jen vídeňská nula. Hezký zbytek večera, Jiří Langmajer. Napsal jste to velmi správně. Karel Gott měl také pocty, teda pohřeb se státními poctami, nikoli státní pohřeb, ale se státními poctami jako Schwarzenberg, ale Karel Gott za svůj život přinesl tomuhle tomu státu nemálo peněz. Já jsem si tehdy přečetl, že on, když byl ve fóru, takže měl daně jako středně velká fabrika zhruba o 1500 lidech. Ta fabrika platila stejné peníze do státního rozpočtu, jako platil Karel Gott. Co platil Schwarzenberg. Ten jenom od nás cucal a krat. Takže ano, je to... Jo, a ještě jednu věc vám musím říct. Když byl Miloš Zeman prezidentem a byl tehdy u vídeňského prezidenta, myslím, že to byl tehdy Franz Vranický, tak se bavili i o Karlu Schwarzenbergovi a Miloš Zeman říká, to víte, on moc česky neumí, on je to Němec, že jo, a Rakušan a já nevím co, takže my mu tady u Čechách moc nerozumíme, on to česky moc neumí. A ten Vranický se na Zemana, a Zeman to někdy vyprávěl, tak se na něj otočil a říká, víte, my mu tady ve Vídni taky nerozumíme. Takže to je jenom ukázka, co to bylo zač. Já jsem ho neměl rád. Zdravím, pane Kapale, zlo kníže umřel jim a ne nám. Stálo by za to udělat pořad o restitucích a fungování této šlechty za války. Marek od Pardubek, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Pane Marku, je to docela zajímavý návrh. Restituce a fungování té šlechty za války.
Víte, ono, to je dost složitý, protože těch materiálů dostupných je málo, to by člověk musel do těch archivů. Nicméně, teďka dělám ty národní obrození, to dělám velmi rád, protože dneska je tady čas na to, aby jsme se znova začali národně česky obrozovat a potom uvidíme, no, díky za námět. A to, že je vystoupit z Evropské unie a z NATO, to je bez diskuze. A euro nebrat, to je taky bez diskuze. Ale já mám veliký strach, protože ta Pekarová už řekla, ona je tak blbá, že to na sebe ještě jak je arrogantní, namyšlená a přitom hloupá, tak ona na sebe všechno práskne. Jo? Tak jako práskla tam u té Tomanové, myslím, že se jmenovala, nebo Tománková, já nevím, ne, u nějaké redaktorky na televizi, že se jí ptala, no vy jste říkala, že vyhrajete volby a teď vy máte snad jenom 2% jako TOP 09, tak jak můžete co udělat, abyste vyhráli volby? A ona tak arrogantně, jak je jejím stylem, říká, no co, prosadíme korespondenční hlasování. Vážení, chápete, co tím řekla? My si ty volby sfalšujeme. Nic jiného než sfalšování voleb zatím není. A ona to řekne, protože je tak drzá, namyšlená, že a má 108, takže se jí nemůže nic stát. Já se obávám, že tenhle ten národ, tihle ty voliči, je tam znova v tom roce 25. Že jim to tam znova hodějí. Já nevím, jestli tady v té době ještě budu. Tak jdu dál. Teď se mi to ztratilo tady. Zdravím, neposlouchal jsem od začátku, možná jste o tom hovořil. Nevíte, proč pražský arcibiskup pan Graubner na začátku té sobotní zárušní mše oslovil prezidenta a jeho ženu vaše excelence, pane prezidente? Zdravím, Petr Chrudim. S Chrudimi. Tak já jsem to neviděl, na tyhle ty věci já nekoukám, ale excelence se říká vyslanci. Jestli se říká excelence prezidentu, nevím. Asi chtěl být uctivější pan Graubner, než se sluší a patří. Jinak na závěr té první hodinky pan Graubner. Pan Graubner je biskup, dneska je to arcibiskup, ale byl biskupem, který měl na starosti, v Olomouci měl na starosti i ten seminář. A tam si jeden seminarista stěžoval, oni byli dva, že tam ti ostatní je sexuálně obtěžují, ti seminaristé, a dokonce přišli za panem tehdy kardinálem, nebo biskupem, ne kardinálem, pardon, biskupem Graubnerem, s tím, co se tam děje. A víte, jak to dopadlo? Těm obtěžovatelům, těm sexuálním, těm budoucím kněžím, sexuálním deviantům se nestalo vůbec nic, ale tito dva lidé, tito dva kluci, kteří nebyli devianty a stěžovali si, protože jim to vadilo, když je obtěžovali, tak ty vyhodili z toho semináře. Jo, tehdy byl o tom dokonce pořad televizi a ten jeden z těch seminaristů vyhozených tam hovořil. A druhá věc, oni si tam začali vyrábět klášterní nějaké víno, ale nešlel výdělek nebo výnos z prodeje toho vína do kláštera. Ne, tehdy to si nechával pro osobní potřebu pan biskup Graubner. Takže jak jsem si mohl trochu vážit kvůli minulosti kardinála Duku. Nevážil jsem si kardinála Vlka, protože jsem ho zažil na osobně jsme ho zažili a víme, že si na věřícího jenom hrál, to o tom si můžeme někdy popovídat, to se mi stalo na vlastní kůži a Soně taky u toho byla. Ale Duka se, toho jsem si poměrně vážil. Tak tohohle toho primase českého, Graubnera, toho si nevážím vůbec, protože on je stoprocentní příklad toho, jak se káže voda a chlastá se víno. Tak
Vážení posluchači, to bylo zatím z té první hodiny všechno. Já se teď na 4 hodiny odmlčím. No a ve 8:45 jsem tady zase jako na koni. A můžete potom i volat na telefonní číslo 731 720 756 do vysílání, protože to vysílání je pro vás. A jestli já, jsou tady hosté a okřikuju hosty, aby nezdržovali příliš dlouhými řečmi, no tak tady právě to nedělám, protože to je pořad s vámi a pro vás. Takže ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou. Máme po přestávce a já jsem tady zase pro vás a s vámi a hned se dám do dalších SMSek. Kníže prohlásil o Češích zaprnění Češi. Nevím, proč bych si měl tohoto člověka vážit. U mne je to zaprodanec, píše Milan z Orlové. Pane Milane, on toho řekl mnohem víc. Já si pamatuju, že zpočátku, když se sem dostal, tak se bavil s nějakou hraběnkou, která chtěla nějaký majetky a protože to bylo ten majetek sebraný před rokem 48 na základě malých dekretů za kolaboraci s Němcema, tak ona si stěžovala, ta hraběnka, a teďka nevím, jestli byla Hohenzollernová, nejsem si jistý, už je to přece jenom řada let, tak on jim říkal, prosím tebe, počkej nějaký rok. My, co na ně chystáme, tak budou rádi, že se nažerou a pak je nějaký majetky zajímat nebudou. A to myslel nás, lidi. Takže to taky řekl Schwarzenberg. Jo, takže nevím, proč bych si ho měl vážit stejně jako vy. Nevážím si ho. Nevážím si ho a nikdy jsem si ho nevážil. Tak, jdeme dál. Zdravím ke Schwarzenbergovi. Rozloučení s popelem knížete zesnulého v jeho vlasti Rakousku. To teda byla fraška. Bláboli, Pepisto 7 ještě trumfnul svou agitkou Satanáš Halík, bývalý kádrovák, co se vydává za kněze, i když toho z něho udělalo STB a proto se v Polsku ani Itálii žádné důkazy o jeho svěcení nenašly. Užitečný lidem České republice by kníže mohl být jak tak akorát, kdyby tím popelem posypali chodník. Jirka z Pardubic. Ano, pane Jirko z Pardubic, máte pravdu. Já jsem tehdy to taky sledoval o Halíkovi, mám teďka na mysli, a opravdu byl pořad, dokonce v televizi někde, někdo mi na to upozornil, že jsem si to našel, kde pátrali po jeho svěcení. On nejdřív řekl, že byl vysvěcený v Polsku a řekl, kde, tak oni tam jeli, tam se to nenašlo a to se musí schovávat, ty svěcení. Tak zase si řekl, že to bylo někde v NDR nebo co, taky tam nic nenašli a tehdy tam mluvil ještě ten opasek, ten páter, který to právě říkal, že jak se choval. A co se týče jeho Halíkovy činnosti tady u nás, tak on opravdu dělal kádrováka a dělal práci, která byla v podstatě, ostatní lidi s ní pohrdali. Jo, s kádrovákama jsme pohrdali všichni. Když jsme nastupovali někam do práce, tak jak jsme museli na pohovor ke kádrovákům, tak jsme s nimi pohrdali opravdu. A to byl Halík. A navíc, jak může katolický kněz, a já to vím, protože tady máme naše přátelé, biskupy byzantského patriarchátu katolického, Timoteje a Metoděje, jak může katolický kněz, kdyby byl tím knězem, tvrdit, že buddhismus a další tyto východní víry mají stejnou boží úroveň jako křesťanství. To žádný katolík přece nemůže říct. Takže on není. A když se na něj podíváte, já si pamatuju, tenkrát on byl, já jsem se s ním chytil jednou, když byl v Brandýse nad Labem na zámku, měl tam nějakou diskuzi ze studenty z gymnázií a ze středních škol. A já jsem tam tehdy byl, co by novinář, protože jsem o tom psal. A
nemohl jsem to poslouchat, tak jsem se s ním dostal do rozepře právě kvůli tomu, že on uznává i náboženství, která se u katolíků neuznávají. Jo, takže je to člověk, který je schopen všeho. Já ho nemám rád. A když ho viděla Soňa poprvé, tak na něj koukala a říká, tohle to je vizuálně antikrist jak vyšitý. No a od té doby mu tady u nás říkáme Halíkovi, že to je antikrist. Další. Dobrý večer. Zahlédnul jsem dnes v polské televizi ty frenetické ovace zejména mladší generace pro Donalda Tuska. V nějakém dokumentu o nástupu muže s knírkem se podobné scenérie už objevovaly. Tak nevím, zda nová generace vůbec tuší, co může možná následovat. A kdo ji učil a jak historii. Člověku tak trochu běhá mráz po zádech. Asi tak Marianka, Severní Morava. Pane Mariane, máte naprostou pravdu. Já teda polskou televizi nechytám, a takže jsem to neviděl, ale četl jsem překlad z těch jejich novin, že tam byly zase demonstrace, já jsem to nazval, že to byly takové mini barevné revoluce. A oni ti lidé si opravdu, ale opravdu neuvědomují, jak jim ten Donald Tusk zatne tipec. Oni si to neuvědomují. Stejně tak, jak si to neuvědomovali voliči v roce 21 u nás. Já to opakuju pořád, ale je to fakt. A je to memento na příští volby. Memento, že tím, že si zvolili tak, jak si zvolili, to znamená, že ten Kaczyńského PiS nezískal tolik, aby si mohl sestavit většinovou vládu, že tihleti jim zatnou tipec, až se z toho Poláci zblázní. Jsem přesvědčen o tom, že nejméně za rok tam budou demonstrace proti Tuskově vládě. Uvidíme. Samozřejmě tím, že se dostane do premiérského křesla v Polsku Donald Tusk, tak spolu s Českou republikou i Polsko je hrobařem Vyšehrádské čtyřky. Teď tam drží basu pouze Slovensko, Robert Fico, a Maďarsko, Viktora Orbána. Češi a Poláci jsou ztraceni, protože oni jdou, házej do toho vidle, jdou proti těm myšlenkám té Vyšehrádské čtyřky. Proč myslíte, že tolik Evropská komise a už předtím Juncker, teďka Talejnová, proti Vyšehrádské čtyřce brojili? No, protože v době, kdy Vyšehrádská čtyřka fungovala, tak se k ní chtěli přidávat další státy, Rakousko, Bulharsko, Srbsko, Slovinsko. A kdyby se spojili do takové, řekl bych, středoevropské koalice 5, 6, 7 států, tak ta by jim mohla v té Evropské komisi v tom Bruselu a Štrasburku pěkně zamotat makovice. A proto museli u nás, protože my jsme vždycky takový přízdi sráči, a teďka koukám i v Polsku, se muselo ustanovit naprosto opačné vedení státu. My budeme brečet krvavé slzy příští rok. Budeme brečet krvavé slzy. Poláky to čeká taky. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale, máte neskutečné znalosti a za to děkuji. K věci. Vlastizrada v přímém přenosu. Proč nikdo nepodá trestní oznámení na ty zemské škůdce? Proč pan Reichl nepodá na Pavka trestní oznámení a další, kteří se vyznají? Sakra už. Přeji vám zdraví, s pozdravem Martin, československý. Víte, pane Martine, já vám to řeknu asi takhle. Trestní oznámení na hlavu státu, tak to jsou pouze gesta. Na Miloše Zemana byly podány asi 3 trestní oznámení, pokud mám informace a pamatuju si to. Ale protože máme v ústavě napsáno a v legislativě, že prezident republiky je netrestatelný s jednou jedinou výjimkou, a to je zločin velezrady. Pak následuje
v podstatě odvolání impeachment. Takže veškeré trestní oznámení jsou jenom gestem, které nemá vůbec žádnou možnost. To je jedna věc. A druhá věc, všichni lidé si myslí, že žijeme v právním státě. Já jsem si to až do letošního roku nebo do loňského roku myslel taky. Nežijeme. Protože v právním státu, nebo v právním státě, správně česky, má každý člověk právo, přímo v ústavě je to jmenováno, na spravedlivý proces. Co to znamená? V každém procesu, soudním jednání, má obžalovaný právo poskytovat svědectví, které hovoří v jeho prospěch. Státní zástupce má právo a povinnost poskytovat svědectví, které svědčí v jeho neprospěch. Takhle by to mělo fungovat. A soud by měl rozhodnout, které ty důkazy jsou věrohodnější, které jsou pravdivé, pravdivější a podle toho soudit. Nekoná se tak. Nám v našem procesu, ani při odvolacím soudu, nebylo umožněno podat ani jeden jediný důkaz o pravdivosti našich tvrzení. Ale jako podpůrné svědectví tam bylo u toho soudu prvního stupně prezentováno nějaký dopis nějakého naprosto neznámého člověka od někud z polských hranic, z Moravskoslezského kraje, polských hranic, který pracoval ještě pro Poláky, kteří jsou samozřejmě známi nenávistí k Rusům. Takže tady nemáme právní stát. Nám to bylo odepřeno, to je taky jeden z důvodů našeho dovolání k nejvyššímu soudu, ale abych se vám přiznal, tak já nevěřím, že v tomto státě a za tohoto vedení státu se dočkáme spravedlivého procesu a spravedlnosti. Nevěřím tomu. Podívejte se, ministr spravedlnosti, co dělá? Vždyť to je Don Pablo. A další věc, když byl ministrem vnitra Jan Hamáček, tak jsme na něj nadávali, protože tady dělal zákony, které byly pomalu inkviziční, ale aspoň trochu dodržoval základní listinu práv a svobod, tedy svobodu projevu. Tato vláda a tento ministr vnitra na všechnu ústavu, na všechny zákony, na listinu práv a svobod o svobodě projevu kašlou. Oni všechny oponenty zavírají, trestají. Teď jsem se nedávno dočetl, že toho Čermáka, který verbálně říkal něco, co se jim nelíbilo, tak ho odsoudili k 5,5 roku vězení a on utekl, oni ho chytli někde v Polsku. Takže on se dovolal k nejvyššímu soudu, samozřejmě mu to bylo zakázané. Ale v demokratickém státě, ve skutečném demokratickém státě je nepřípustné, a to takhle zněl i verdikt soudu, Evropského soudu pro lidská práva, aby byl někdo vězněn za zveřejněný názor bez skutkové podstaty dalšího trestného činu. Teď si vemte jenom ten paragraf 406, gumový paragraf o podpoře nebo popírání genocidia. A je tam schválně napsáno genocidium, infinitivu, nikoli genocidy jako určité. Protože se to dá se to naroubovat na každého a na všechno, na každého, kdo škodí. Takže i kdyby pan Reichl nebo jiný právník dal trestní oznámení na Pávka, na jejich prezidenta, kvůli tomu, že chce tady zrušit Benešovy dekrety, to znamená rozbořit právní stát a změnit výsledky druhé světové války, protože Benešovy dekrety, respektive dekrety prezidenta Edvarda Beneše, nebyly výmysl prezidenta Beneše, ale bylo to příkaz nebo doporučení postupimské konference,
které se zúčastnili všechny vítězné mocnosti druhé světové války, tedy Sovětský svaz tehdejší, Francie, Velká Británie a Spojené státy. A výsledkem těchto postupimských dohod bylo právě vydání zákonů, které odsuzují kolaboranty s fašisty a nacisty tím, že se jim seberou majetky. Proto se v restitučních podmínkách České republiky objevil termín 28. únor 1948. Všechny majetky, které byly sebrány kolaborantům na základě, říká se tomu malý dekret prezidenta Beneše, to je zákon proti, to byl dekret proti kolaborantům, tak by neměly být vraceny a nemělo by se o nich ani jednat. Do tohoto data spadala i Barrandovské terasy a Havlovy majetky. Ty byly také znárodněny před datem 48. To znamená před dobou, kdy se legálně, opakují, žádný puč to nebyl, bylo to legálně, se zmocnila vlády Komunistická strana Československa. A vrátilo se to. Lucerna, Barrandovské terasy a další věci. První, kdo prohlomil Benešovy dekrety, byl Václav Havel a Schwarzenberg. Takže nevěřím tomu, opravdu nevěřím tomu, že jakékoliv trestní oznámení na prezidenta republiky, byť by splňoval klauzuly velezrady, by v tomto státě nemělo vůbec žádný užitek. Ale gesto by to bylo statečné. To s váma souhlasím. Tak tady volá Pepa ze severu, tak já si vemu sluchátka. Tak Pepo, já vás zdravím. Já vás také, vážený pane Kapale, dobrý večer. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Já musím jenom s váma souhlasit, já si také nevážím pana spícího knížete. Jo. Že on kdekoliv se objevil, tak spal. Jo. To za prvý. A za druhý neuměl ani tu hymnu. Ale o tom jsem se bavit nechtěl. Je to opravdu tak a já to třeba vnímám opravdu jako silně od toho roku 2015, jo. Když nás nazývali rasisty a xenofoby, jo, potom to postoupilo, začali nás nazývat radikály a extremisty, jo, a dneska jsme dezoláti a ruští švábové, jo, takže opravdu tahle ta postoupnost jde prostě pořád jenom nahoru a mě prostě děsí jediné, kolik lidí jim na to víc naskakuje, než ještě tenkrát, jako z toho já mám hruzu, že jich právě víc a takhle dopadli ty Poláci, jo, jak jsme se tam bavili. Ano, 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 ano. Prostě je to nechali se taky zblbnout. Jo, ano, těch neziskových organizací a to školství a všechno to je záměr dělaný a pak takhle jsou ty lidi zblblí a voleje. No, prostě je to tak. Je to tak. Víte, Pepo, já jsem v minulém režimu nenáviděl Sovětský svaz. Nenáviděl. Já vždycky, když jsme hráli s nimi hokej nebo jakýkoliv sport, tak jsem vždycky říkal, ať prohrajeme s každým, ale ať porazíme Rusáky. Sovětský svaz se rozpadl a vzali to zrádci sovětského nebo ruského lidu a všech z těch států, Gorbačov a Jelcin a bývalá ruská říše, ruské impérium se začalo rozkrádat, začalo se rozpadat. Pak to vzal Vladimír Putin a začal z Ruska opět dělat normální klasickou zemi. Klasickou federaci, klasickou zemi. Navíc nám za velmi výhodných cen prodávali životně nutné komodity. A právě proto teď, že je ta nenávist tak ohromná, tak já si říkám, to je totéž, jako kdyby člověk si doma pěstoval obilí
A místo toho, aby ho semlel na mouku a mohl z toho při zimu žít, tak ji prodám nějakému cizákovi, aby se on nakapsoval. Tohle totiž děláme my. No oni jsou úplně ty lidé zblblí, pane Kapale, protože ty mladí, myslím, jo, protože jim řeknete o Rusku, o Rusákovi nebo o Rusku a oni hned, no jo, tam nemají ani brambory, tam žijou někde v tom a když jim ukážu třeba video dnešní Moskvy, jo, tak úplně na to koukají, to je New York, ne, nebo no, říkám, jo, New York to bývá, dneska už je to Moskva. Hele, já jsem dostal od někoho, někdo mi poslal takový video z různého metra. Já mám zkušenosti z meter na západě a ty jsou strašlivé, jak ve Francii to metro je strašlivé, tak v Holandsku je strašlivé, ve Velké Británii a naše metro je... Amerika, tady hrozně dolů, no, pane Kapale, mě se dostávají videa, tam je nějaká čínská droga. A to jsou města zambíků. Já vím, ano, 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 ano. Oni tam tak nějak klečej, úplně jako shrbený, ale opravdu celá ulice, jo. A teď si říká, a všude ten bordel. A to, jo, úplně to člověku hlava ani nebere, co se tam děje v té Americe. No tak jo. Já jenom chtěl říct, že naše metro proti těmto západním metrům je exkluzivní a pak jsem viděl video stanic metra v Moskvě a říkal jsem si, no tak to je nebe a rozdíl. Tak jo, ano. Pepo, díky za zavolání, aby si se dostali. Taky, a souhlasím s váma, protože to moskevský, nebo jako celkově to metro v Rusku je opravdu ve zlatě. Kdo neviděl, nepochopí. Je jo, krásný, takže... ano, je krásný. Ano. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já jdu na další dotazy. Tak, vážený pane Kapele, tak Evropa dává Rusku jednu sankci za druhou a Saudové budou v Rusku investovat miliardy. Kdy se konečně probudíme? A za další, hned předělali takzvané preference, aby SPD přesunuli na třetí místo. Díky za pozornost, Vašek V. Tak k tomu, k těm Saudům a k tomu. Víte, ono čím dál tím víc zemí světa, kde mají normálně myslící vládu, to znamená vládu myslící na blaho své země, tak zjišťují, že se tady děje geopolitický převrat, geopolitická změna, největší po 500 až 800 letech. A tady vládli 800, možná 1000 let anglosasové západ. Britové, nebo Angličani, Francouzi, později, když vznikly Spojené státy, tak Američani. A ti to tady ovládali. V současné době, a prezident Putin to prohlásil na jednom ze svých, já myslím, že v roce 2017, ze svých novoročních projevů, že začne proces dedolarizace světa. Aby ta unopolarita, to znamená nadvláda Spojených států, aby se změnila na bipolaritu. To znamená, aby tady zase byli někdo, kdo by jim konkuroval. To byl počátek nenávisti vůči Rusku. Protože přestalo se nechávat odírat, přestalo ze sebe dělat oslíčku o třesce a začalo spolu s Čínou pracovat na tom BRICSu. Dnes je BRICSu, už tam není jenom těch 6 států, už jich je tam 12 plnohodnotných členů, a dalších 50 až 60 se tam hlásí. Saudové samozřejmě mezi nimi. A to je přesně to, že Spojené státy americké ztrácí svůj vliv. Přestávají být světovým hegemonem. Pořád je to velmi silný stát, protože jich je za 350 milionů, za druhý mají nejsilnější armádu a největší armádu na světě, a protože mají nejvíc lidí v té armádě, ale ta politická a ekonomická síla tam končí. Končí tam ta síla. A když by tam do toho BRICSu vstoupily ty státy, které se tam chtějí dostat, tak by potom obchodovali mimo Spojené státy, by obchodovala 75% planety. 75% planety by neobchodovalo podle amerických not.
Ono to je velice jednoduché vysvětlit, pro co to je petrodolar. Vemte si, že vám na zahradě najednou vytryskne modrý pramen z kameňáka, ten modrý pramen, jo, na tu potenci. A vy si řeknete, hrgot, to bych mohl prodávat, že jo. No jo, ale kde vemu teďka peníze na to, abych tady udělal nějaký těžební jámu a materiál, nějaký automat na to a stáčení a tak dále. No a přijdu Američani a řeknou, vůbec nic se nestarejte, my vám to všechno zaplatíme. Všechno vám dodáme. Těžební věže, všechny ty materiály okolo, ty stroje na to dávkování. My to všechno zaplatíme a nechceme od vás vůbec žádný peníze, nechceme nic. Chceme jednu věc, abyste s tím modrým pramenem obchodoval pouze s našimi dolary. Takhle vzniknul petrodolar. Právě proto, že oni tím ovládali potom veškerý obchod s ropou a s dalšími komoditami. A to se teďka mění. Tak jdeme dál. No a co se týče těch preferencí, je to úplně směšné. Jeden týden ukážu preference, že SPD je druhou nejsilnější stranou, takže se okamžitě během jednoho týdne musí udělat další jakoby výzkum, kde už to tak není pravda, aby přece nemohlo být SPD druhé, to se musí ukrást nějaký ten hlas. Takže víte, já jsem se bavil s klukem, který dělal tenhle ten výzkum a vím, jakým způsobem se tyhle ty výzkumy preferencí politických stran dělali a já jim nevěřím ani pozdrav. Takže jediný a další poslední věc k této otázce. Od té doby, co je Tomio Okamura v politice, to znamená už za doby Úsvitu, se ty preferenční firmy, co zkoumají ty preference, nejméně trefily vždycky u Tomia Okamury. Jak u Úsvitu, tak u SPD. U těch ostatních to, jakž tak odpovídalo, u Tomia vždycky předpovídali mnohem a mnohem menší volební preference, než jaký ve skutečnosti měli. Je to záměr, vážení, protože lidská psycha je velmi, velmi zajímavá záležitost. Moc lidí, kteří se nezajímají do detailu o politiku, nezajímají se o alternativu, neschánějí si informaci jinde než v televizi české, tak ty najednou řeknou, no tak oni mají málo, no tak to já jim to radši nedám, to já to dám radši těmhle, těm ty mají hodně. Proto to dělají, protože se jich bojejí. Takže asi tak. Jdeme dál. Pane Kapele, však Martin Stropnický byl velice byt, moc zdravím, dosedělová z Brna. No samozřejmě, Martinovi Stropnickému tomu nandali a on to tam řekl, já jsem to zase si to teď o přestávce znovu četl, že se nechoval vůbec jako kníže, jako lajdák. Takže aspoň někdo z té druhé strany ze zelených, to jsou ty Green Dealisti, tak řekl o Schwarzenbergovi pravdu. Proto taky je teď ten Matěj Stropnický není ve fóru. Jestli jste si všimli, není ve fóru, protože on občas řekne pravdu. Proto taky už není předseda zelených. Tak, budete tady, kde byste byl? Musíte burcovat lidi k vlastenectví. No, tak v roce 2025, to je za dva roky, teďka mi v březnu bude 75, za dva roky 77. Vážený pane, v mém věku se už počítá každý den k dobru. Každý den k dobru. Já bych taky chtěl se ještě dožít toho, aby se tato skvadra vypráskala. Moc bych se to chtěl dožít. Tak jdeme dál. Tak. Dobrý večer, pane Kapale. Uslintaná knížecí držka se mi vždy hnusila a na to, jak Boriš umí po skalách, se fakt nedá zapomenout. Ano. Snad ho vzal čert stejně s Havlem. A kéž by vzal celou tu fialovou sebranku. Přeji vše dobré vám i Svobodnému rádiu.
snad bude někdy lépe. Zdravím, Blanka T. z Brna. Paní Blanko, já jsem si to, my jsme si to taky říkali, že ho vzal čert, protože ten nahoře nebude. Tak ano, a to jste vystihla dobře, tu jeho, ty jeho neznalosté hymny, to bylo něco trapného. A jak říkám, byly dva aspekty, proč prohrál ty volby. Média, ty se mohly strhat, aby protože byl ustanoven, tady on byl ustanoven, aby byl prezident. Aby byl prezident, nebože poslouchal ty, kteří ho sem vyslali už tehdy v 90. Jo? Vemte si jenom, že Sereš se už přiznal, že to byl on, kdo už připravoval Havla na prezidentství od 78. roku. Sereš se vytahoval, že to byl on, kdo ustanovil Čaputovou a měl u nás ustanovit Schwarzenberga. On si to podělal svojí vlastní hloupostí, a to za prvé teda tím Benišovými dekrety a za druhý tím neznalostí té hymny. Máte pravdu, bylo to trapné. Proto jsem si na to tak vzpomněl teď, když jsem o něm hovořil. Tak, krásný večer, milý pane Kapale. Máte prosím nějaký tip, jak se vyhnout otisku prstu při tvoření nové občanky? Nechce se mi dávat otisk prstu tomuto režimu ani obecně. S pozdravem SPďák Tom Veselý. Víte, pane Tome, pokud to uzákoní, tak se tomu nedá vyhnout. Protože zákony jsou tady, protože se musí dodržovat. A já s tím taky nesouhlasím, ale taky mi nezbyde nic jiného. A kdybyste odmítl tam dát ten, a pokud to bude uzákoněné, a odmítl tam dát ten otisk, tak vám třeba nevystaví občanku. A bez občanky nemůžete tady existovat. Jo, protože oni vám, kdybyste měl platný pas, protože se dneska podle zákona můžete vykazovat platným občanským průkazem nebo pasem, tak vám ho seberou, tak vám ho zrušej. Tady opravdu není volba, tady není svoboda. Já jsem včera koukal, Martin nám tam pustil stažený film Písničkář o Karlu Haslerovi. Já z toho filmu hraju tu písničku Svoboda je svoboda a tam to bylo jasně ukázáno, bylo to točeno před okupací nebo za okupace, bylo to teda, nebylo proti Němcům, bylo to proti Rakousku-Uhersku, ale všichni věděli, o co jde. A přesně v té situaci, jako byli tamti lidé v té době, v té okupaci, jsme dneska my. Já když jsem se bavil s mým otcem, který byl v odboji, můj děda se strejdou taky, tak děda málem přišel o život, píšu to v té knižce, popisuju to Osud legionáře, tak oni mi říkali, obyčejní lidé, normální lidé chtějí žít, nechtějí se nechat zmlátit a zabíjet. Dneska to platí taky. Když se budeme spěčovat, něco jiného je, když půjde o život. Protože kdyby nám uzákonili očkování proti covidu, tak já bych se očkovat nenechal, radši bych se nechal zavřít. Protože podívejte se, kolik lidí teďka náhle umírá. Zase teďka nějaký fotograf, 55 let, jo, najednou z ničeho nic, šel večer si lehnout, nic mu nebylo, ráno se probudil mrtvej. Jo, takže nemluvím teďka o panu Županičovi, který tam ležel 3 dny s infarktem, ale to byl nějaký fotograf, který fotil a nějaké celebrity a 55 let a zemřel v noci ve spánku. A já jsem přesvědčený, že to je tím covidem, tím očkováním. Tam by to něco jiného, ale ty otisky prstů. Helejte, pane Tome, když budou chtít, tak vám to policajti vás zatknou a vemou vám to násilím. V tomhle státě se děje, už může stát všechno. Já bych to neřešil, tak bych jim ty otisky prsty dal. Já mám jednu obranu. Když jsem byl vyslíchaný tím Národním centrálou proti organizovanému zločinu, když ke mně tady k nám jezdili a arrogantní na namyšlený frackové, tak já jsem se na ně usmíval, protože jsem s nimi boha pustě pohrdal. Když mě vyslíchala ta komisařka vrchní, která seděla na dvou židlích, kde se najednou nevešla, neuměla ani číst z toho zápisu,
byla strašný jak četla. Tak jsem jí tak pustě, Boha pustě v duchu pohrdal. Stejně tak jako ti s těmi soudci jsem pohrdal. A říkal jsem si, na každou svini se vaří voda. A chtěl bych se dožít, aby se ta voda uvařila na všechny tyhle ty. Bohužel uvidíme, jak to dopadne. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Myslel jsem si, že jenom Zdeněk Chytra je poslal špatných zpráv, ale díky pravdě, kterou nám vysíláte, je v tom celé Svobodné rádio. Už aby nastala doba, kdy se ze Svobodného rádia budou linout jen příjemné zprávy. Pevné zdraví vám a všem v rádiu. Krásné Vánoce všem vlastencům, snad poslední pod nadvládou pěti demolice. Mirek Vaněk. Pane Mirku, ani nevíte, jak rád bych říkal pozitivní zprávy. Jak když se objeví někde nějaká pozitivní politická zpráva, že myslím politické rádio, tak to říkám já osobně vždycky s radostí. Ale máme dvě možnosti. Buď si vybírat tak, jako to dělá Česká televize a mainstream, takové, no helejte, dneska se nám oteplilo, už nebude náledí, to je dobrá zpráva, přeci, že nebudou auta bourat. A nebo budeme říkat pravdu. Ta pravda není hezká. Pravda většinou není hezká. Hlavně v době, v jaké žijeme my, a ve státě, v jakém žijeme my. A právě proto my říkáme to, co se děje pravdivě. Až se budou dít příznivé věci, budeme mít příznivé zprávy. A díky za přání všeho dobrého a zdraví. Pane Mirku Vaňku. Tak, další. Dobrý večer, pane Kapale. U knížete Karla jsem si říkal, že nás nemůže mít rád, protože jsme ho vyhnali a majetek zabrali. S výhledem, že to tak bude navždy. Stát to má vrátit a zase se trochu státnímu rozpočtu uleví. Zdraví Michal 62 a před Vánoci pošlu pár korunek. Děkuju moc. Takže, víte, ten nás stál tolik peněz, protože když jsme mu vraceli ten orlík, jako stát, myslím, nikdo z nás toho není ten stát, tak orlík, stejně jako hrubý rohozec, tak to byly hrady a zámky, které byly velmi udržované i za minulého režimu a které byly pýchou návštěvníků pro návštěvníky a byly velmi zajímavé. A právě u těch se vůbec nezhodnotilo tak těch více jak 40 let financování státu minulého režimu do těchto památek. Vůbec se to nezohlednilo při restitucích. To, že tam nacpali peníze z nás, z lidí, z daní našich, že stát nemá jiné peníze, tak to se nespočítalo. A dalo se mu to tak, jak to bylo zrenovované. Ano, bylo tady spousta památek, které byly zdevastované a to o těch nehovořím, ale jestliže se někdo nemusel starat více jak 40 let o majetek, ale staral se o něj někdo jiný a dával mu do toho hodně peněz, tak by aspoň ty peníze, ten, kdo to potom dostane, měl vrátit tomu státu. Takhle to vidím já. Nehledě na to, že Schwarzenbergům se nemělo vracet nic. Jdeme dál. Dobrý večer, když už je řeč o tom odpadu Schwarzenbergovi, tak vzpomínám, když před 10 lety vystupoval na náměstí u nás v Třebíči, spíš komediant než herec. Oldřich Navrátil, že podporuje prezidentské volbě právě Karla. Já tam jít nemohl, musel bych ho pod něm něco hodit, ale dostal jej při debatě jeden kamarád. Kamarád, který už bohužel není mezi námi. On mu řekl, Oldo, vždycky si prohlašoval, že podporuje slušné a pracující lidi, ale tento kandidát mezi ně vůbec nezapadá. Kolik ti za to pro Boha dali? Jak poté byla celebrita nepříčetná, už z jeho vyprávění neznám. Zdraví Jirka O. No, hezky, děkuju. Víte, to je přesně ono. Pamatuju si, že při první volbě prezidenta podpořil Miloše Zemana Dejdar, Martin Dejdar. Okamžitě mu ten Stránský, taky už je někde v pekle, tak mu jako autor zatrhl
rozjeté vysílání v televizi tu zivočilou zemi. Jenom proto, že si dovolil podpořit Miloše Zemana a ne Schwarzenberga. Ten Dejdar potom celé první volební období nezavadil o roli. Úplně ho ignorovali. No a tak, když byla další volba, ta druhá volba, tak už nepodporoval Miloše Zemana, ale podporoval Drahoše. No a hrál. Tady vidíte aspoň, jak to v tomto státě, nedemokratickém státě funguje. Jsou tady trestáni lidé za názor a za postoj. Já jsem si vždycky myslel, že se trestají lidi za skutek, zločinný skutek, a ne za názor. Tady se trestá za názory. Vážený pane Kapale, a to je právě příčina globálního oteplování, že na každou svíni už se vaří voda. Hezký večer, Petr. No, tak ať se otepluje. Já tu zimu stejně nemám rád. Člověk se s vámi, pane Kapale, naštěstí i zasměje. Cituji vás. No, například ten fotograf. Večer si jde lehnout a ráno se probudí mrtvej. S tobodou, Marian K., Severní Morava. No, já to říkám často, ještě říkám, ráno zjistí, že je mrtvej. No, takže asi takhle. Vážení přátelé, máme 9:00. Já se s vámi musím už rozloučit a jenom upozorním, že zítra, úterý, od 19:00, tady budu mít Petra Marčeka ze Slovenska a budeme se bavit o zajímavém tématu. O slovanstvu jako celku. O Slovanech. Protože bych Slovani měli držet spolu, právě proto, že tady je všeobecná, dlouhotrvající snaha Slovany vyhubit. O tom si budu povídat zítra s panem Petrem Marčekem. Ode mne to je všechno a já tady pošlu, protože věřím, že jednou bude líp, tak pustíme Vráťu Vyskočila s písničkou Neberte nám naši víru. Oni nám berou naši víru, že tady v České republice se nám lidem bude brát žít jednou dobře, ale bez nich. Ode mne to je všechno a přeju dobrou noc.